Takže čaute. Co to? To jsou holuby. Čaute. Slyšíte je? Já se bojím. Jo, to je dobrý. Takže čaute, vítám se u mého dalšího vlogu. Takže začneme tím, že... Děkuju. Ne, děkuju. Ne, fakt děkuju. Děkuju vám za to, že... Za týden mít 25 odběratelů je prostě wow, je to prostě bomba, no. Prostě za týden mít 25 odběratelů, prostě to je jako kdyby si řekl, já nevím, zítra budu milionář. Já vím, to je špatný příklad, ale víš co, snažil jsem se. Ne. Rozumíš? Ne! Takže tenhle ten vlog jsem chtěl natočit jenom protože jsem vám chtěl prostě poděkovat strašně moc. A hlavně ty, co ty na to koukáte, jste nový, tak určitě dejte odběr. Jo? Takže tady je takový tenhle ten vlog malinký. Ne, kecám, ještě toho bude dost. Jenom jsem chtěl prostě poděkovat na ten začátek a tak, víš co. Protože si to zasloužíte. Ne? Nemám pravdu? Jo. Vidíš? No a takže, protože je večer, takže bude to taková špatná kvalita, možná mě ani nebudete vidět, na to se ještě kouknu. Ale budu se snažit to jako zeditovat, abyste mě viděli, protože já jsem to chtěl prostě co nejdřív natočit. Protože kdyby jsem to nenatočil teď, tak už by se mě neměl nic. Co zítra, protože zítra jdu do školy a to jsem celý den venku. Takže jsem to musel natočit prostě dneska. A prostě ve volném čase jsem to prostě musel natočit, tak jsem šel ven na zahradu a natočil jsem to. Takže jo. A teď jenom vám chci říct, tenhle ten vlog je věnovaný pro... Ne, to nemusíte vědět. To není váš biznis. Vám říkám, jo? Normálně. Ej! Nemluv na mě. Nemluv taky na mě, nejsi tvoje matka. Matka. Jo. Ještě jednu věc jsem vám chtěl říct. Takže od dneška budu točit... Běž pryč. Od dneška budu točit takový ty vlogy, že prostě budou každý den nový vlog. Prostě každý den bude vlog, protože mě to prostě baví. Prostě každý den vám prostě budu říkat, co jsem dneska dělal. A bude to vtipný, takže prostě víte co. Takže každý den pojďte na náš channel, tam se podíváte a už každý den bude nový video. A každý den bude video i, jak se to řekne, to je jedno. Prostě bude každý den nový video. A někdy taky budeme točit ty challenge, budeme točit nějaký pranky, ty nachytávky. A někdy natočíme i ty gaming, hraní her. Ale... No, bude to trochu trvat čas, protože já teď teda nevím, co si mám koupit, jestli mám koupit PlayStation 4 nebo PlayStation 3, protože, já nevím, PlayStation 4 jsou hrozně drahý a já co za to nemůžu, normálně. O, takže, jako, mohl bych sem jako teď začít třeba, já nevím, na laptopu si to prostě tam, na notebooku si to tam prostě dát a dát si tam prostě kameru a také natáčet, ale mě to nebaví, mě spíš baví, když mám v ruce ovladač, takhle hraju a prostě vy mě takhle vidíte a to je prostě pro mě lepší. Jinak, tohle je všechno. Jo, co jste čekali, že to bude tak 5 minut dlouhý? Ha, to byste chtěli moc, ne? To už byste fakt chtěli moc. To jste si měli napsat k Vánocům k Ježíškovi. Jo? Takže tohle je všechno a ještě jednou bych se vám chtěl poděkovat a jestli kdyby něco, tak mi dejte like, nedávajte žádné dislike, nebo potom budu brečet a to vážně nechcete vidět. Potom se vám o tom bude zdát a potom začnete brečet i vy. Jo? No, dejte koment, dejte odběr a čau.